konečně jsem se dočkal na nový anonymní přiznání. Let's go! Co bude skutečné a co bude falešné, to se dozvíme. Nejoblíbenější série. 5 minut docela Borec. Fake, tak dlouho se to netrvá. Tak to naše techtle-mechtle skončilo tak, že jsem jí musel... Kdo tomu reálně říká techtle-mechtle? Čili já nevěřím, že na téhle planetě chodí někdo, kdo tomu říká techtle-mechtle. To je neuvěřitelný. Polít mlékem, aby jí to trošku ulevilo. Nevěděla jsem, jestli dřív čurat nebo zvracet. Okej. Okay. Já jsem hey, nechla ke spolužačce z učňáku, se kterou jsme měli už delší dobu bližší vztah. Ale zatím do té doby jsme spolu nic neměli a nějak nepokročili. Na chlastačce po mně vyjela a líbali jsme se. Když jsme přišli potom k ní domů, hned jsme šli spolu do postele a měli se. Trval asi 5 minut a pak mi řekla, že už stačí, že jí to nebaví. Chat, jedno GG pro našeho padlého vojáka. Další den jsme se o tom bavili a řekl jsem jí, že byla moje první. Ona se mi omluvila, že si to o mě nemyslela, ale že už byla tak unavená, že už nemohla dál. Dodnes se tomu smějeme, jsme stále spolu už od roku 2004. Saved? To je jaký comeback? OK, že to je naděje i pro vás. 14, první sex, 5 minut, už mě to nebaví. Wow. Má to happy end, aspoň ano. 5 minut docela Borec. Fake, tak dlouho se netrvá. Přesně, 5 minut, to už ztrácím pozornost. Myslí techtle mechtle. To jsem chtěl říct, vypadlo mi to slovo. Kámo, přesně 5 minut, ztratil jsem pozornost. Kde je Subway Surfers v mé posteli? Ale jako tohle typ vole, říct mi někdo při prvním že už dost, že ho to nebaví. Ahoj, byl jsem na procházce s rodinou a chtělo se mi na malou. No nic, zaběhl jsem za křoví, vytasil, pustil jsem to a najednou rána a bolest. Už nikdy nepřehlídnu značku elektrický ohradník. Co? What the fuck? 2 roky zpátky jsem GG, jak tomu padlo péro, podle mě. Šel chodit do tanečních, převážně kvůli rodičům. Při prvním setkání se mi zalíbila jedna holka. Na neštěstí se mi postavil a v těch kalhotech do obleku to bylo extrémně vidět. Běžel jsem hned na záchody, kde jsem seděl cca 5 minut a googlil. Kámo, to je jak ten týpek, co se na nějakým někde prostě přiznal, že potom, co se obejmul s nějakou streamerkou, tak se udělal. Že reálně udělal s obejmutí. Kámo, já nevím, já si nedokážu představit, že prostě s obětí se ti prostě postaví, chápeš? No já, ty vole, nevím, fakt já nevím, ty vole, to je bizární. Leda bys byl prostě celý den zavřený doma a neměl žádný kontakt s reálnýma lidma. Jak zastavit erekci? Nic nepomáhalo. Tak jsem ho prostě utřel a nadzvednul ho a strčil nahoru, aby to nebylo vidět. Stál mi celou dobu až do pauzy, které bylo na promluvení si s rodinou a tak dále. A já šel zase na záchod a když už jsem si sundal kalhoty, zjistil jsem, že mám slizkou celou spodní část košile zastrčenou. Takový detail jsem fakt nepotřeboval. Strčenou v kalhotech! Snažil jsem se to v kabince nějak zachránit toaleťákem, ale najednou do kabinky přišel nějaký random kluk. Neměl jsem zamčeno a jeho pohled na mě byl nezaplacený. Zbytek jsem si odbil nějak do konce a když jsem přijel s rodiči domů, nenápadně jsem strčil bílou košili, černé trenky a tmavě modré kalhoty do pračky a zahrabal je na dno. Když máma vyklízela pračku, děsně se nasala, že jsem hodil do pračky bílou košili s černými a tmavými věcmi. To se v mé pračce nebude žít! Vytři tam ty barvičky. Pomáhá okay. Takový to, že myslíš třeba na svoji babičku nebo tak. Za předpokladu, že tě nepřitahuje tvoje babička samozřejmě. Čet, ne, že bych s tím měl zkušenost, ale pomáhá. Ale pomáhá to? Nebo myslet jako na nechuťárny a takhle? Nepomáhá, jo? Čet, já vždycky, když jsem chtěl vydržet díl, tak jsem si vzpomenul na tenhle chat a instantně jsem měl derekci a vydržel jsem tak o hodinu déle. Takže jo? Já myslím na tebe a pomáhá to. Dobře, ráda jsem nápomocná. Co? Můj nejlepší kamarád se vyspal s mou přítelkyní, tak jsem mu smazal všechny postavy ve vovku. Dostal takový záchvat, že rozmlátil komp. Hojzl, to je moc. Nehrou vovku, já to nechápu. To je moc velký trest na to. Nebo jak? Zdravíčko, ako keď jsem to hovoril chalanom, tak povedali, že to je jak z filmu. Tak schválně, chalani. Možná se pobavíte, alebo mi poviete, že jsem debil. Chodil jsem s jednou děvčinou vonku. Mali jsme spolu samozřejmě aj něco viac. Jedného dňa jsme byli vonku s chalanmi, s ňou a tak ďalej. Kámo, prostě slovenština je tak vtipný jazyk, prostě já pořád nemůžu uvěřit tomu, že tam je prostě chalan, reálný slovo. Ej, chalani, počúvajte ma. Prostě kámo, kdo to vymyslel? To je fakt jako...
Já nevím, to je tak bizarní jazyk, to je úžasný, to je krásný. To je prostě, já vždycky si představím ten monke emotikon, jak prostě skáče. Hu, chalani, počúvajte, otrtkal jsem to tu typku, hu. Pite, už jsme malí, viac než dost. Následně zahlasila ona, že pojďme ku ním, kde je výrivka a tak ďalej. A tak jsme išli piť ku ním. Následně ku koncu, už keď väčšina bola opitá, išli domov. Ostali jsme tam iba ja, ona, kamarád s jeho babou a její mama. Ta dievčina išla spať, lebo jej bolo zlé. My jsme išli do výrivky, kde chcela ísť aj jej mama, ktorá mala vypité tiež. Se tam chtěla přidat máma. A sa jí sprezliec, takže príde za nami. Ja som v tom hned vyskočil a hodil ju dňu. V tom ona hned vyskočila, lebo v kabelke mala telefon doklady. A strašne mi nadávala. Odišla dňu a kričala, ja som počase prišiel za ňu dňu a ospravedlnil sa. A zaspal v obývačke. Ona počase prišla, že sa mi bude zle spať. Ja som hovoril, si pamätám, že dobre sa mi bude spať. Následne ma nejak prehovorila a pošiel som spať. Kámo, týpek, úplne, jaký prvotní rys. Hele, nechceš jít se mnou spát do postele? Bude se ti u mě spát líp? Ne, děkuju, mě se tady spí dobře a pokračuje dál ve spánku. Ať dospal někde, jsem padl a zaspal. Nad ránom jsem se prebral a někdo ležel vedle mě. Myslel jsem si, že to byla moje mama. Následně jsem ji začal hladkať. Jak jsem ji hladkal, jsem zacítil cípkovanou podprsenku. Začaly dotyky a tak dále. Následně se na mě otočila a asi víš, co se stalo. Bola to její matka. Potom, jak jsem se ráno zobudil, mi povedal. A počkej, jak se tam ocitla v té posteli do... Ha? To je fake story, kámo, to může být real, jak se nám prostě spawnula. A že ostane to mezi námi. Já, že oka. Pár dní ostalo ticho. Následně mi písala, že se jej to páčilo, že to chce zopakovat. Ok, to je fake story, kámo, to musí být fake story. Já jsem to připustil. Potom se to samozřejmě stalo ještě raz do třetice. Všetko dobré. Ale potom to... Tohle se může stát jenom na Slovensku. Celé začalo. Chcela něco víc a zakázala mi mať něco s její dcerou. Takže celé to bylo také divné. Ale zároveň lepší s a věci okolo toho jsem ještě asi nemal. Zkušenosti hovoria za všetko. A by the way, její mama mala 57 a já 30. No, okay, kámo, to je... Vyložený fake vyložený fake story. Chili papriček, ale nejradši pěstují Karolinu Reaper. Jedna z nejspálivějších chili papriček na světě. Dávám si ji téměř ke každému jídlu. Kámo, já nedávám vůbec pálivý jídlo. Kámo, já jsem dneska měl karbanátky, oni byly trošičku pálivý a mě z toho hořela držka, to je prostě strašný. Jednou krásného dne. Jak pro koho? Jsem si ji nakrájel k nějakému jídlu. Už si ne. Někdo napsal TikTok hashtagy, běž zpátky na For You Page, debile. Vzpomínám, co to bylo. Proto jsem platformu. Jsem si potom ruce. Lehl jsem si k přítelkyni a ona mi začala sjíždět rukou na bimbasa, tak jsem jí taky začala. Počkej, taky slovenský story, nebo proč řekl na bimbasa? Lehl jsem si k přítelkyni a ona mi začala sjíždět rukou na bimbasa, tak jsem jí taky začal hladit po její... Proč lidi prostě neřeknou penis? To je jako by to bylo nějaký vtipný slovo do... Proč mi to toho vymyslí někdo? 50 000 variant, bimbas, vole, klacek. Buchtě. Do p... Tam mu někdo fakt říká neironicky buchta. Po pár minutách začala nehoda... Trudl prostě, já nevím. S někříšem. A svírat se. A s pláčem utekla do koupelny. V tu chvíli jsem si to uvědomil a běžel jsem za ní a řekl jsem jí, co to asi způsobilo. Tak jí začal sjíždět na bimba. To zní jako nějaká nová písnička od Kalina. Sjíždím bimba sama. Řekni mi, kde budem spát. Tak se snažila to smít vodou. To ale nevěděla, že voda taky moc nepomáhá. Tak to naše techtle mechtle skončilo tak, že jsem jí musel polít mlékem, aby jí to trošku ulevilo. No trvalo to asi půl hodiny, než to přestalo. Jako polít mlékem. Jo, jako... Jo, určitě to bylo mléko. Mlíko pomáhá i zvenčí. Ahoj, rád bych se podělil o jeden z mých zážitků. Jedná se spíše o traumatický zážitek a předem se omlouvám lidem, kterým způsobím zlé myšlenky. Zesnul někdo během sexu. Jako každý jsem se potýkal s tím, kdo jsem byl. Jsem vždy dobrodruh a cítil jsem, že musím vypadnout. Naskytla se možnost studovat v zahraničí a jako mladý muž jsem toho využil. Objevil jsem se ve světě, kde se mluvilo jinak, myslelo jinak, odkázán sám na sebe. V tomto přerodu jsem objevil člověka, který mi pomohl se vším a nemusel a nic za to nechtěl. Taky jsem nic neměl, myslím tím vliv, peníze ani konexe, měl jsem jenom sebe. Byl to první člověk, u kterého jsem cítil, že mám hodnotu jen já sám. Ta škola nebyla nic snadného, fyzicky, psychicky ani učivem. Malá chyba a je po všem. Naše přátelství bylo kováno tedy limity. Vždy mě vyslech a nikdy mě nesoudil.
Přijal mě do své rodiny, to jsem neměl a naučil mě užívat si života a ne přežívat. Nevím, co měl za oplátku, ale položil bych za něj život. Je těžké do pár věc sdělit, jaký význam pro mě měl. Ačkoliv mám bratra, byl pro mě asi víc jak to. Za pár let školy a výcviku se nic nezměnilo, upřímné a pevné přátelství. Jenže to, co jsem studoval, bylo nebezpečné a těžko lidem vysvětlit, jak moc. Přál jsem si s ním zažít mnoho dalšího dobrodružství a sdílet radosti a smutek. Jenže jak jsem... Jak to, co jsem studoval, bylo nebezpečné? Jak jako nebezpečné? Zmínil, jedna chyba a je konec. Okolnosti ani... Asi není třeba vysvětlovat. Něco se stalo a z hodin vtípku a debat, kam zajdem po práci, přišel v mém životě velký zlom. Něco se stalo, něco jako výbuch a přes veškerou snahu, než dojela pomoc, mi v náručí a zoufalství vykrvácel v rukou. Ta kosa reality, jak se může vše náhle změnit. To, co následovalo, mě zlomilo. Ale dalo mi to jedno. Život není o tom nejlépe vypadat, mít co nejlepší práci, hodně peněz, pozici a úctu. Jistě je to potřeba, ale bez pravých přátel je život prázdný. Mě to změnilo. Tak jako při výbuchu, what the fuck? A snažím se být jako on. Pomáhat lidem, o kterých si myslím, že to má význam. Budovat pevné přátelství, nebo se o to snažit. Zbytek je jen kulisa. To je zpráva, co bych rád předal. Budujte a hlavně udržujte si přátelství. Je to asi nejcennější, co vám život může nabídnout. Jistě často to nevyjde a investice je marná. Někdy to vypadá, že nikdo neexistuje. Přesto se snažte. Podle mě je to důležitý aspekt, pro co žít. Děkujeme za tuhle zprávu. Je to pravda, souhlasím s tím. Je to síla tohle. Založili jsme si s kamarádem účet na Instagramu a začali jsme... Cože? Jsem začal nevnímal. Založili jsme si s kamarádem účet holky na Instagramu a Já už vím, kam to bude směřovat. Chat, jeden z vás se nabejtil a s tím účtem si týden psal a potom zjistil, že to je jenom bot. Začali jsme psát našemu fakt hloupému spolužákovi a začali ho přes ten účet balit. On se Čet, vy jste byli ten hloupej spolužák ever. Chtěl docela rychle. Získali jsme od něj spoustu věcí, jako třeba délku jeho PP, jeho autentické ASMR a preference. S kamarádem jsme se mohli pochcat smíchy, ale svědomí nás postihlo a museli jsme mu to říct. Tomu ale zlomilo srdíčko, protože jsme pak týden potom zjistili, že jí bral jako holku a miloval ji, ačkoliv to popíral. Dostali jsme napomenutí a podmínku. Taková rada, já vím, že to jako jednodušeji říká, než dělá a vím, že spoustu z vás s tím může mít problém, ale nikdy, fakt doopravdy, nikdy se nezamilujte do holky před tím, než se s ní alespoň potkáte, ok? Něco jako platonicky se do někoho zamilovat přes Instagram je ta největší p***a, co můžeš udělat, protože jednak je velká šance, že ta osoba IRL bude vypadat třeba trochu jinak, nebo nebude to podle představy, je šance, že si nebudete rozumět, nebo tam budou jiný názory, je šance, že ty se jí nebudeš líbit, je šance, že ona se tobě nebude líbit. A tam je prostě tolik věcí, co se může posrat předtím, než se vůbec vidíte během toho, co si píšete, že prostě platonicky se někoho zamilovat přes Instagram, je ty vole podle mě garantovaný, že budeš zklamaný. A nebo v nejhorší variantě tě někdo může trolit a nepíše ti ani holka, dopadneš jako tenhle týpek. No, já doufám, že to, že se s toho poučili a nic takového dělat nebudou, tohle je fakt hnusný, teda, fuj. Jednou jsme byli ve čtyřech popíjet, dva páry. Měli jsme všichni spát u jednoho z chlapců, ale nakonec šla druhá... Záleží spíš upřímně. Dej mi jeden příklad, kdy je dobrý se do někoho platonicky zamilovat. Jeden příklad, kdy to je dobrý nebo užitečný. To si jako rád poslechnu upřímně. Holčina spát domů a na byt jsme šli jen já a ti dva. Mezi sebou byli ti dva nejlepší kámoši. Spalo se pak na rozloženém gauči a já byla uprostřed. Ráno jsem se vzbudila, můj chlap koma a ten druhý si se mnou si s mou rukou pohoňkával. Co? What the f... Ejo! Stala jsem na toaletu, kocovina jak blázen. Nevěděla jsem, jestli dřív čurat nebo zvracet. Nakonec vyšel do koupelny ten pohoňkávač, že to bral jako signál k souloži. Tak já vykonávala potřebu a on si mezi tím dokončil dílo do umyvadla. Nedovedu si představit to vysvětlování, kdyby... V tom umyvadle si někdo umýval obličej! Se v tu chvíli zbudil můj přítel. A ona to brala sportovně, evidentně. Jako, pravda, díky, že jsi to zmínil, asi bych to nebrala úplně v pohodě, kdybych se zbudila a nějaký kamarád. Če, co když to umyvadlo, ve kterém jste si dneska ráno umývali obličej, tak se do něj někdo vychcal před váma. Asi jako to. Ne, já chci pokračování. Měl jsem svoji dávku anonymních přiznání, ale chci další.